prověřila vás dostatečně ta generálka před ligou? Děkuju. Dobrý večer. Tak nás, pro nás bylo důležité si vyzkoušet vlastně ten, to domácí prostředí před tím prvním zápasem a hlavně vlastně trávník, který je zase vlastně nový, to trošku zase jiný typ toho trávníku, takže, takže pro nás bylo důležité si to zápasově vlastně vyzkoušet. Určitě si myslím, že nás to bylo podobné tomu zápasu, který nás čeká doma v některých těch utkáních. To znamená, ta hra vlastně do té plné obrany, do hodně takových ofenzivních vlastně situací a a i rychlí breaky vlastně toho soupeře, který jsme věděli, že vlastně má nového trenéra, udělali vlastně devět hráčů novejcha a, že budou fotbaloví, takže, takže myslím, že nás to prověřilo hlavně z hlediska, z hlediska vlastně toho dostupování a toho pressingu, té hry bez míče, která nám vlastně na tom začátku dělala problém. Díky, další dotaz. Vojta Šilhan. Jestli na to ještě můžu na to můžu ještě navázat, trenére, tak uh, vy jste asi tohle předpokládám s panem Tvrdíkem a s PR týmem, jestli to není úplně na úkor té fotbalovosti ta pomoc. Protože takovýhle ohlasy třeba jsem četl i na sociálních sítích od fanoušků, že už je to možná trošku moc, že už se to trošku bije s tou samotnou přípravou fotbalovou. Tak jestli na to máte nějaký komentář, děkuju. My jsme to dostali oznámený, takže, takže my jsme to nekonzultovali, takže my jsme se s tím museli e, prostě na to připravit a říkám pro nás znova opaku byl důležitý to domácí prostředí, který, který bylo to v podstatě byla jakoby naše podmínka toho zápasu a prostě takhle jsme před to byli vlastně, my jsme byli v Portugalsku vlastně v tu dobu a vím, že tam vlastně byly ve hře ještě jiný týmy a, a nakonec se to rozhodlo takhle, takže takže my zase, když potřebujeme hrát takový, já nevím, včera předevčírem, hrajeme proti sobě ty dvě jedenáctky, některý modelovaný zápasy, což nás teď bude čekat určitě v týdnu, ve středu, tak je to zase jiná ta, ta průprava. Takže samozřejmě ta příprava byla nějak dělaná tím, aby vygradovala prostě nějakým, nějakým zápasem, ale ty okolnosti se prostě jakhle sešly a jsme to akceptovali. Dobrý den, trenére, Do jaké míry se blížila ta základní sestava, základní sestavě, s kterou začnete jaro? A jestli jsou nějaké posty, na kterých váháte? Předpokládám, že asi David ten pojede do základu, ale dneska ještě nebyl. Dobrý večer. Nemůžu jít do základu, protože, protože hrál jedna jedna, takže, takže to se ještě musíme rozmyslet. A nebylo to tak úplně dělaný. Já jsem si myslím, že blížit se to bude tak za 70%. Byly tam samozřejmě nějaké absence, jako třeba Konrád Valem a Tomáš Holeš, který si myslím, že v úterý budou normálně trénovat. A vzhledem k tomu, že to hřiště je prostě nově položené je měkký, tak speciálně u Tomáše jsme nechtěli riskovat z toho mého způsobu hry, uh, kde by to bylo na jiném hřiště, jak by Tomáš možná hrál. Takže nějaký hráči budou k dispozici, spíš to bylo i koncipovaní na to, aby jsme byli schopni přijít na různé rozestavení. A což bylo i vlastně na začátku toho zápasu, když jsme začínali 3-4-3 a, a, vzhledem potom k tomu zakládání soupeře jsme vlastně hráli chvíli 3-5-2, dohráli jsme to ve 4-5-1, takže, takže, spíš to bylo koncipované tak, aby ta první jedenáctka byla schopná do toho přejít, aby jsme viděli nějaké vazby mezi, mezi zase hráčema. A, a, a... takže říkám, myslím si, že to bude tak ze 70-80% vlastně podobný, ale nebyla to určitá definitivní verze. Dobrý den, trenére, vy už se to trošku načal s tou změnou těch formací, celkově toho rozestavení. To je něco, co v té přípravě jsem viděl, že se dělo častěji, třeba přechod na čtyři vzádu, i když na podzim Slávě na tu trojku hrál třeba tak 80% zápasů v nějakém tom výchozím postavení, tak je to právě něco, co chcete častěji třeba na jaře střídat, být třeba ještě trošku minčitelný pro soupeře nebo víc adaptibilní právě na soupeře. Díky. Dobrý večer. V Nemi jsem určitě nečitelný, my chtěli bychom mít svůj rukopis, nějaký daný, ale samozřejmě příchodem vlastně z Mrsky s, vlastně s, Malikem, tak jsme získali vlastně tu pozici toho klasického lidého obránce, která nám chyběla s příchodem Davida, vlastně dalšího stopera do, do klasické čtyřky. takže to může být nějaká varianta na to, aby jsme měli silnější ty křídelní prostory. A pro nás my jsme to projeli spíš z toho důvodu, aby všichni ty hráči ty, i ty nový zase si projeli všechny ty systémy, aby jsme byli schopni jako přepínat a je to spíš Není to jako, určitě nějaký záměr by nečitelný, protože my bychom chtěli být dominantní v těch zápasech. Spíš je to o tom, že někdy nám to líp vychází třeba na to napadání, nebo ty styly proti nám jsou různý, ať už je to Evropa, nebo různý, různý, zápasy. Někdo je silnější v rozehrávce, ve středu hřiště prostě a tak dál. Takže spíš to bylo pro ty nosní hráče, který to potom řídí, tě to maso třeba, nebo, nebo pro vy, vence Jurečka a tak dále, si projet ty posty, které jsou. A zkusit si v té přípravě vlastně všechny tyhle ty rozestavení, protože u některých se to mění jako venci, je to třeba křídlo ve 3-4-3, ve 3-5-2 vlastně hrotový hráč. Ve 4-5 na podrotový hráč, takže takže spíš to bylo o tom si to všechno projet, protože na to čas, takže máte týden, takže nějaký video, nějaká příprava. Takže to byl ten záměr, proč jsme to takhle střídali. A samozřejmě si bude to třeba i podle toho soupeře, před někdo proti nám třeba vytáhne nějaký způsob, když hraje jednoduše do dvou útočníků nahoře a potřebuje třeba ve třech vzadu. Takže je to spíš na to, aby jsme v nějakém typu zápasu, který třeba nema, nebudeme mít úplně pevně v rukách. Uh, tak aby jsme byli třeba v uh, defenzivně stabilnější. A pak samozřejmě podle soupeře by si bude na 4 nebo na 5, uh, tak zase pro nás to rozložení těch sil na tom hřišti, aby jsme byli třeba silní na kraji hřiště nebo ve středu hřiště. Takže, takže tady z těchto těch důvodů a myslím si, že klukům dneska už ty pozice to v podstatě úplně no, Nám, nám pak jde o to, jako se nám to pořadilo v půlce toho prvního polečasu, toho soupeře vlastně zatlačit do toho defenzivního postavení a v podstatě pak už rotujem takovým způsobem, že, že ty pozice stejně nedržíme a drží jenom ty hráči na ty zbytkové obraně, aby jsme byli schopni chytit ten break. Takže, takže spíš takhle si důvod. Budete ještě nějak zužovat kádr Trenér Dneska byl oznámený jako Boromada. Předpokládám, že ve hře asi bude šel odchod Tarase čaraby je tam Everton. Je to tak, určitě, určitě dojde ještě k nějaké redukci hráčů, ty jednání probíhají a bude se to týkat vlastně těchto těch hráčů, možná ještě jednoho. Uvidíme, jak začneme ten, ten začátek té ligy a, a teď je nás, nebo počítáme do té sezóny s nějakýma 23 hráči do pole, prostě na ty, na ty soutěže 23-24, podle toho, jak se budou vyvíjet ty, ty zranění hráči jako je třeba Senian který dneska nemohl vlastně nastoupit, takže, takže myslím si, že do toho začátku půjdeme 24 hráčů a, a, pak třeba po tím, že to okno v Česku se zavírá později, tak je třeba možný, že ještě jeden nějaký hráč by odešel, ale, ale teď si myslím, že během to příštího týdne vlastně budou ještě tyhle vlastně dva odchody vlastně potvrzený a, a pak budeme čekat do té poslední chvíle, případně ještě na vytížení třeba nějakého hráče, který by tolik nenastupoval. Ondra Zlámal. Davide, já bych se zeptal vás, jak, jak jste si užil ten návrat a je ta slávě jiná, než když jste odcházeli, ten tým třeba silnější nebo typově jiný, překvapil vás něco? Tak jak už jsem říkal, já jsem si návrat užil moc, de fakt toho pro mě byl návrat domů, jak už jsem říkal. A samozřejmě slavě, bych řekl, že herní styl slávě zůstal stejný, že se nic moc nemění. Samozřejmě hrácký kádr se dost obměnil od té doby, co jsem odcházel. Tady vlastně zůstali jenom ti, Reprezentanti, staří, co, co si pamatuju, nebo, nebo takhle. A jak říkám, styl zůstal stejný a bude jenom o tom si, si zvyknout na, na nový spoluhráče, ale myslím si, že ten tým má obrovský potenciál dosáhnout vlastně top evropského manšaftu. Dobrý den, trenér, už jste to zmiňoval. Já bych měl otázku na ten trávník. Ten původní zápas jsem hrát jinde. Tu rozcvičku jste měli vlastně na vedlejším hřišti, tak se zeptat, jak nebál jste se, že ten trávník se poškodí a jaký vlastně z něho máte dojem. A zeptám se vlastně i Davida rovnou, jak jsem vlastně hrál na té trávě. Tak já začnu. Pro mě to bylo super, bych řekl, že na co jsem byl zvyklý v Itálii a tak celkově ty poslední roky, tak si musím říct, že kvalita trávníku byla, byla skvělá a i na, ty, na ty prognózy, které byly ne, ne, zcela pozitivní, tak si mu musím jako vychválit úplně na maximum. Trávník držel, balón balon, neskákal vůbec, jezdil to rychle, takže já jsem velice spokojený s tím. Tak já to doplním. Doufám, že jste viděli video Davidova příchodu, protože to je unikátní, a když přišel, takže musím říct, že jsem dlouho neviděl něco takového, byl jsem až dojatej v jednu chvíli jenom tak, že se tady rozmluvil, si ho pamatuju, když přišel Solomouce a jak je teď, tak tady mluví jak protřelý Matador, ale on má v svém věku zápasy s Arzenálem, s Lestrem a spol a teď AC Milán a Inter Milán a všim možným, takže, takže mluví s rozvahou. To, to, to hřiště my jsme vlastně měli Venetu v Chomutově, ještě, kdy ještě v ten původní zápas se Slovanem se vlastně domlouval, že buď to tady doma, nebo, nebo v Chomutově podle stavu té hrací plochy, takže čekalo se vlastně lidi z vedení, se čekalo na podvrzení s firmou, která to dělala, jestli bude možnost to tady odehrát podle počasí, který bude. A nakonec samozřejmě pro nás ta touha byla velká si to hřiště vyzkoušet, aby jsme to, to neskoušeli, ještě s Boncem za ten týden a součástí dohody byla rozcvičení, aby se ta, ta tráva potřebuje ještě tak týden na to ideálního stavu, že se pokládalo o týden později kvůli mrazům, než, než vlastně měla, takže šlo o to odlehčit co nejvíce to hřiště, tomu, tomu hřišti, tou, tou rozcvičkou a to, ta tráva je e, zatím na to, jak je položená, jak vypadala, vlastně, vlastně, výborně držela, i když to v týdnu nevypadalo, tak určitě to, z toho máme lepší pocit, než z toho letního letního nebo průběhu podzimu toho druhého položení, tak řekl bych, že z těch třech posledních věd to teď momentálně padá nejlíp, ale ohledně trávy se tady toho vždycky hodně mění, takže, takže to je zpráva z dneška a pak uvidíme za týden, jak to bude dál. Dobrý večer, trenére. Já bych se zeptal, ta typologie dnešního soupeře Zlatých Moravců byla asi dost podobná jako dost větši, velké většiny soupeřů v Fortunalize. Těmi souboji bylo tam i docela dost emocí, tak vyhovovalo vám to i v tomhle, že jste si to vyzkoušeli před jedné část? Uh, dobrý večer. No já si myslím, že už to bylo hodně podobný s Bengem, ten dvůj zápas, kdy, kdy oni to fakt pojali jako ultra, ultra nízký blok kdy jsme furt hráli vlastně do deseti hráčů, tam bylo skvělé hřiště a, a i, i, tam to bylo hodně kontaktní, takže myslím si, že v tomhle se pokračovali, že to určitě to nemělo nádech toho ostrého zápasu, ale vždycky je lepší, když ty kontakty tam prostě jsou, krom toho jednoho vlastně zákroku na, na se, tak je lepší, když je to trošku tělo na tělo, jako, jako agresivní, protože ty zápasy pak takový jsou a bohužel tam byla ta nešťastná srážka v té poslední minutě ale jinak je to určitě lepší, ten se, jako říkám, já, my moc se máme, nebo myslím si, že někdy tou pojmy přátelský zápasy, jsou jenom přípravný zápasy a pak mistrovský, takže, takže trošku ty hráči prostě se chtějí ukázat a k tomu dochází, takže, takže myslím si, že to bylo super, ten zápas to, z tohohle pohledu, že, že tam byly nějaké osobní kontakty důrazný, bylo to hodně důrazný, hodně soubou toho, toho útočníka vlastně nahoře v první půli s našimi stoperama, i Mojmi vlastně s dramem, takže, takže to nás čeká v Lize a je dobrý, že, že se tomu trošku blížilo. Trenér, vy už jste tady zmínil, že Tomáš Joleš a Konrad Valen by se měli zapojit na začátku týdnu, jak to vypadá s těma dalšíma zranění, a s výhledem jejich zapojení. Asi Sinian, Pech, že jo? Pechína nemám ani v tom výčtu toho, co jsem tady říkal, protože, protože Uh, on měl trošku jiný způsob ty, toho ty operace, a která vyžaduje další rekonvalescenci, takže, takže Pechino je směřovaný na, na, na leto, do přípravy, možná na nějakou část nadstavby třeba nebo posledních sedmi, osmi kol, takže Pechino je prostě, se připravuje tak, jak se připravuje a, a není v tuhle chvíli součástí toho kádru plánovaného na jaro. Uh, s, tak říkám, ty dva by měly začít v úterý, s šerif si myslím, že to je otázka 10 dnů dvou, do dvou týdnů a Jindra Staněk minimálně měsíc, spíš jako teď k tuhle chvíli 5-6 pět, pět, týdnů, protože ta trhlina je obrovská a to si myslím, že, že je všechno z těch hráčů. na Davida. Uh, Davide, tady. <laughs> když mluvíte jako starý matador, tak toho využiju. Zajímalo by mě, co vůbec na tu stranu slávy, že se pro ně rozhodl a jak moc třeba v tom se hrálo nějaké přesvědčování realizačního týmu a jak třeba naléhavé bylo. A druhá otázka, přišel jste za 100 milionů korun, což je nejdražší vlastně nákup směrem do České ligy, tak jestli vás to třeba nebude nějakým způsobem trochu svazovat, jestli třeba tímhle přemejšlíte, abyste ten ty vynaložený finance, který, který klub za vás dal, tak abyste splnil to očekávání. Děkuju. Tak já budu mluvit asi trošku víc obecněji, protože si to úplně přesně nepamatuju, ty, těch šest otázek nebo sedm, kolik jich bylo. Tak já začnu, vlastně jak jsem už mluvil v rozhovoru hnedka, hnedka v, den, v den podpisu, jsem říkal, že pro mě, pro mě vlastně byla jasná volba Slávě, že jsem se rozhodl já z vlastní vůle. A i když to z začátku nevypadalo, že by to mohlo dopadnout, hodně dlouho to nevypadalo, že, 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 že to nedopadne, tak jsem rád, že, ne, že vlastně v těch posledních dnech to směřovalo k tomu, že to dopadlo. A myslím si, že to je pro mě osobně nejlepší varianta, která mohla být. A o, o té, té části vůbec jako nepřemýšlím, to prostě samozřejmě. Fotbal je o penězích, to víme všichni, a, ale hra, já se já prostě to beru tak, že se vracím domů, vracím se do, do, do klubu, který znám, který mám rád a prostě udělám, udělám pro něj všechno. Budu, budu vlastně makat každý den na tréninku, v zápase, nechám, nechám vlastně za slávy úplně všechno na hřišti. Takže já nad tím vůbec nepřemýšlím a já věřím, že když, když budu takhle nastavený v hlavě, že, že budeme úspěšní. Uh, tak jako intenzivnější. My jsme, zůstávali, v, my jsme byli v kontaktu vlastně celou dobu po dobu uh, dvou, a půl, dvou a půl, let, když jsem byl v Turíně hlavně s Houšťou, de facto jako v blízkém kontaktu, vlastně každý, každý, týden dva jsme si volali, kdykoliv jsem hrál, tak vlastně, vlastně mě, mě sledoval přes televizi a my jsme byli jako velice v blízkém kontaktu, takže bych neřekl, že by to bylo něco neobvyklého, vlastně ty poslední dny, co bylo během těch dvou a půl let. Tak Ondra Zlámal, pak Honza Malý. Pane trenére, vy jste mohli udělat tři změny do soupisky evropské. Už jste to udělali, nebo ještě nějaký čas? Ale já myslím, že už ten termín proběh. Já už jsem to udělal, ale nemusím to venku. <laughs> myslím, že zítra se to bude komunikovat. Tak bylo, bylo to, nebylo to jednoduché, vzhledem k tomu, vlastně, že přišli čtyři hráči a ty, ty místa vlastně byly tři, které jsme mohli udělat, takže ten zdravotní stav těch hráčů nám to hodně usnadnil svým vlastně způsobem potom to rozhodnutí a, a samozřejmě to je to tím, že Romadič vlastně odchází, který vlastně na té soupisce, vlastně tý soupisce nebude. Dumy na té soupisce byl, který vlastně odešel a ještě jsme z toho z soupisky vydali jednoho hráče, který tam byl a, a, vlastně jsme se rozhodli vlastně napsat, napsat tři hráče do pole tím, že Indra Staněk bohužel nestihne ten první dvoj zápas. A, a t, takže, takže ta volba padla vlastně takhle. A, takže asi by byla jiná, Jiná, kdyby Jindra byl zdravý, ale tím, že prostě není, není, určitě nebude na ten první dvoj zápas, nebo podle toho, co zatím, jaký zprávy jdou. Takže ta porada spíš byla dlouhá ohledně toho zdravotního stavu, toho, jestli bude schopný absolvovat ty dva zápasy a když, když, ne, tak jsme se rozhodli takhle, takhle pro ty tři hráče, i vzhledem k tomu, že Mandy odchytal celou tu, celou tu Evropu, a dostal nás tam, kam nás dostal přes kvalifikace k vítězství vlastně k té skupině, takže stejně by pravděpodobně zahajoval, zahajoval on ty evropské zápasy, takže, takže, v tom to bylo, v tom to bylo jednodušší. Tak poslední dotaz, Jan Malý. Dobrý den, abych se zeptal Davida, neměl bych teda šest otázek, jenom dvě. Zeptal bych se na, na, to, jak jste se cítil teda na hřišti vůbec, protože jste dlouhou dobu nehrál, ani to vytížení na podzim nebylo takový, tak jak, jak jaký to pro vás bylo na hřišti z toho herního hlediska. A druhá věc, co říkáte teda vůbec konkurenci na, tom pozici, na té stoperské pozici. Děkuju. Tak musím říct, že jsem si to užil moc, těch 30 minut, co jsem odehrál dneska. Musím říct, že mě neskutečně přivítali fanoušci. A jak už jsem říkal, že kdyby, kdyby, bylo, kdyby bylo víc lidí, tak bych se asi rozbrečil, když to tak řeknu, dojetím. Ale jak jsem říkal, já jsem si to užil moc a, a bylo, bylo, to, bylo to vlastně něco nového, protože když, když jsem odcházel, tak to bylo po covidu nebo v covidové době, takže vlastně těch lidí nemohlo přijít tolik. Takže jsem rád, že jsem znovu nasál vlastně tu atmosféru toho, toho Edenu. A můžu se ptat o konkurence tak k tomu bych se asi vyjádřil jako jednoduše bych řekl, že v každém, v každém top evropském klubu musí být, musí být konkurence na každém postu a konkurence, konkurence v týmu vlastně podpořuje nebo, nebo zlepšuje ty jednotlivý hráče a je potřeba.